Třetí ročník talentové soutěže The Mac v Rap je tady. O letošní výhru 500 000 korun se přihlásilo víc než 1000 začínajících interpretů. S naším partnerem Airbank jsme si pro soutěžící připravili nový výzvy, ale taky úplně z brusu nový systém soutěžení, o který si později povíme víc. Teď už si ale pojďme představit novou porotu. To už nemusíš říkat, máme placený lidi od toho. Máš pravdu, tentokrát to bude hodně mastná faktura. Do letošní poroty jsme vybrali zástupce 3 rapových generací. Výrazná jména, která zásadně ovlivnila rapovou kulturu. Společně pomohou nastartovat kariéru talentovaným umělcům. Pojďme si je představit. Takže já vás zdravím. Kdo ví, ten ví, kdo neví, tak uvidí nebo pozná. Jsem Hardrico, jsem z Ostravy, reprezentuju chudobu. A dneska tu jsem o to, aby to vyhrál někdo, kdo je z dola. Jedem dolů tam, ale už je na chvíli. Slibuju, že dodělám, co mám a skončím s tím. Ale když to říkám... Hardrico. Nejmladší člen poroty The Mac v Rap, který si v posledních letech získal stovky tisíc posluchačů. Na svém kontě má hned několik spoluprací s největšími jmény naší scény a miliony zhlédnutí na videoklipech. Po vydání úspěšného alba Secret Eyes vyprodává kluby po obou republikách. Jeho tvorba reflektuje tvrdost ulice a rodného města Ostravy. Dokázal přetočit nespravedlnost ulice na první příčky hudebních žebříčků. Přišlo mi to jako dobrá zkušenost být u toho, jak prostě mladí mají jakoby nějaký hlad, nějaký zápal. Zpátky se vrátím do toho, že si to připomenu, že jsem tam prostě tež byl na tom jejich místě, protože si to nechci připustit, že to už tak je, abych nestratil ten hlad. A zároveň chci vidět, kdo tady pičo je z mladých, protože mi přijde, že jsem tu sám. Brick na brick, stack na stack, dávám to tak, že každý máš stack. Cokoliv, co se točí kolem mě, je pičo real, z toho jsou peníze. Já to vím, bro, víš to taky, že cihli, co mám, dávají tlaky. Musím se už přesněhovat z města, ale stejně budou platit. Baví mě to prostě, že tady je v Česku prostě rapová show, co, kde můžeš vyhrát love, bomba. Jako chci, aby to vyhrál někdo, kdo dělá tvrdou hudbu, víš co? Někdo, komu se to dá věřit. Braško, to je taká porota, že kdybych já byl na jejich místě a viděl bych to, tak bych sem nepřišel ani. Pro mě bych sem se odhlasil, nepřišel bych, ty p***o. To bude masakr. Moje jméno Smack One, S1, Strašnice. Dnes jsme ty strašnický králové, hasla z hajzlové, G's krázlové, vědně už se spolu neflákáme, dávno ne. Smack One, zakladatel uskupení A51, nekompromisní MC a jeden z nejrespektovanějších rapperů na naší scéně. Diskografií se mu protíná nespočet legendárních alb a silné napojení na anglickou scénu. Za svou tvorbu získal hned několik hudebních cen. Zástupce pražských Strašnic je známý jako průkopník grime a drum and bass, ve kterém prorazil cestu mladým umělcům. Již více než dekádu zapaluje kluby po České republice. Jakožto mentor předá našim soutěžícím zkušenosti, které za téměř 20 let aktivní tvorby získal. Pozvání do téhle show jsem přijal, protože v sobě ještě mám špetku naděje. Tady, v téhle zemi. Ale jenom... Potřebuju klub, ať je úplně full, narvanej od stage až po vstup. Lidi, co žvou půl, uphill, potom co začne čůl, crowd surfing, asi si požítím člun. Potřebuju drop rare, jako supreme drop, v mým paláci jsem high i bez drog, jen já a mý bros on stage, dám do lidí skok, odmítám na to čekat další rok. Mám široký základ, dejme tomu, takže já nehledám nic konkrétního, dokážu vidět kvalitu i ve stylech, které jsou mě bližší, i ve stylech, které mě jsou vzdálenější. Ale že bych jako chtěl, aby ten člověk dělal grime, nebo aby dělal drill, nebo aby dělal drum and bass. Ne vůbec, já prostě mám široký hudební základ, takže když to bude kvalitní music, tak let's go. Dneska se cítím fresh, jak kdybych vyhrál jackpot. Fresh, jak kdybych vyrážel na crunch jackpot. Dneska se cítím fresh, jak kdybych vyhrál jackpot. Fresh, jak kdybych vyrážel na crunch jackpot. Tak pokud jde o tu porotu, tak si myslím, že toto lidi na svém místě a že ty soutěžící to nebudou mít úplně jednoduchý.
Zdravím, moje jméno je Patrik Vrbovský a myslím, že ľudia ma poznajú pod prezivkou Rytmus. Rytmus. Ikona, která postavila československou scénu od základů. Za více než 30 let aktivní tvorby spopularizoval rap a nastavil laťku v hudebním průmyslu. Stal se podnětem pro dokumenty a filmy. Svým multižánrovým a showbiznisovým přesahem získal rekordní prodeje ve všech ohledech. Jakožto člen nejlegendárnější rapové skupiny Kontrafakt vyprodal O2 Arenu a stadion Ondreje Nepeli. Tento rok na něj však jeho solo aréna teprve čeká. V rapu dokázal všechno. Nyní své zkušenosti může předat začínajícím umělcům. Rozdíl oproti televizním projektům je taký, že můžem být viacej autentický. Nechcem teraz hazovat tie projekty, které jsou televízne, ale je to formát pre babičky a dědečky, které sledují v nedělu telku. Bloodsport, jazdíme přes blok, podvozok komfort, Slovakia most wanted, ulice nás naučila a ne Oxford. Bloodsport, jazdíme přes blok, podvozok komfort, Slovakia most wanted, ulice nás naučila a ne Oxford. Já absolutně nevím, co mám očekávat, jaký lidé přijdou, jaký vibe ucítím, tak toho se chytím. Myslím si, že autenticita je nejsilnější zbraň v biznise, odjak živo. Lebo každý fake, skôr či neskôr, vyjde najevo. Chojda! Robím to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný. V každé stopy to mi nová kvalita, aj čísla bez argumentu, je to king. Najväčšie odbery G a predaje CD, sociálne sete a views. Do nej sú kúče na splnené sny a do toho som ešte aj postavil dream. Je mi veľkou ctí, že proste môžem byť takto s mladými, talentovanými ľuďmi, ktorí proste priniesli niečo do scény. Těším se na to. Tak tohle je naše hvězdná porota. A teď si pojďme říct, co nás následující měsíce bude čekat. Taky mohu říct voiceover, stalky balík a děláme ho práci. Ještě aby ne, když jste udělali dvojnásobný rekord na Hero Hero vy zabijáci. Naše tříčlenná porota si vybírá účastníky do svého týmu. Čtvrté místo za naším stolem obsadí speciální hosté, kteří soutěžícímu mohou udělit druhou šanci skrze divoké karty. Poprvé se castingová kola uskuteční naživo ve třech městech. Praha, Brno a Bratislava. Za každé město jsme pozvali jednoho speciálního porotce. O koho se ale jedná, se teprve dozvíte v následujících epizodách. Z více než 1100 registrovaných může do druhého kola postoupit pouze pár desítek. Na postupující poté čeká rapová scéna, před kterou si musí obhájit své místo a postoupit do Roxy, kde 20 soutěžících předvede svůj výkon na velkém pódiu. Letos jde o hodně. Výherce si odnese až 500 tisíc korun, které rozdělíme mezi 20 postupujících. Tento bankovní účet bude sloužit nejen k navyšování možné výhry, ale budeme moci pozorovat, jak soutěžící vychází se svými penězi v rámci soutěže. Jak budou účty ovlivňovat jejich cestu, si prozradíme později. Účastníky čeká řada výzev, které prověří jejich komplexní schopnosti. Peníze vyřazených soutěžících se poté přičtou do společného banku, o který postupující dále usilují. Dvojice, která uspěje ve všech kolech do MacVrap, vystoupí na pódiu v Roxy na konci června, kde rozhodnete o vítězi vy. Sledujte s námi třetí ročník The MacVrap. Pojďme si říct, jak letošní The MacVrap 2024 bude fungovat na našem Hero Hero. Nemusíte se bát, celé díly najdete na našem YouTube, ale na Hero Hero vás budou čekat o týden dřív. Plus členové budou mít v budoucnu možnost podílet se na průběhu soutěže. Tak se tam vidíme. Rak píčo! Malá skrdo! Hey, what's up? Jak se máme my? Yes. Máme se, píčo, líp než ty, asi si myslím teďkom, jakože příliš nevyspány, píčo, jde to vidět, necítíš se ve své kůži, jak to tady chceš žít? Poletím net, beru paslo, ve plavky brejle, bukuju to v neděli, ať už jsem v prdeli. Přišel jsem o hlas na můj soul, já budu happy, když mě zmrdí, nechaj plout.
Přijel jsem pro 500 tisíc. Hezký. Come on. Hezký. To je ta energie správná. Neříkám, že máš být světej. Dobrý, ale nevěřím ti to. Co to plánuješ za mystifikaci? Cici, hraní. Piko sem a piko tam, svetovaný Superman. Spíš mi říkej piko. Točíme to s kafem prach. Točíš to, jo? Ty píče, to mrzám. Piješ někdy? Prosím? Že, jestli piješ někdy alkohol a nikdy nedrž takto mikrofon, prosím tě. Lebo to vyzerá, jak jsi držala kára.